Dobrý den, dámy a pánové, zdraví vás Magázius a skáčem do řeky. Proč to neudělat? Myslím, že jsme to dokonce i měli udělat. Pokud mě nešálí zrak, sluch, hluch a cokoliv dalšího. A mám pocit, že tady jdeme úplně špatně, že jsme měli jít nahoru. Musím vlít zase nahoru a najít nějaký přechod tady mezi tímto. To právě nemám rád na těch elfech, prostě ty hory a tu nepřehlednost. Když aby někdo takový jako já se svým orientačním smyslem byl schopen nezabloudit v takovýmhle, nebo nějak se efektivně dostat z místa A do místa B, tak musí mít opravdu z místa A do místa B přímej most. A dokud nemám přímej most, tak nadávám na to, jak to je nepřehledný. Což možná je i vidět na nějakém mém videu. Wolfmar Dravery online. Vypadá to, že se doučil. Donaučil, dovyučil. Nebo si prostě jenom přišel zahrát. Ono je to dost jedno. Často sem přijde a prostě sem akorát přidá teci. Vem tu zůstane chvilinku a pak se zase odjede. Nedá dung, nedá nic, jenom si do XP třeba level. A jde dál životem. Ahoj, Kriso. Já nemám rád Krisy. A jak už mě nemůžu zaměřit, zabiju manuálně. Ty sviňko. A není toto zvířátko. Zvířátko je sviňka. To je opravdu svině. Otrávila mě. Hnusná malá svině. Šestku na tebe! Neboli taky. Co to jmenuje? Já to vždycky zapomínám. Jako Arcane. Je to vážně to, co si myslí. Pět bronzů! Dámy a pánové, tohle bude asi další naštvané video. Protože proč jsem nezmačk shift? Až mi dojde do místo v inventáři. Jaj, to asi někoho mají z klávesnicí. Protože to bude tak nepříjemné, já vzpomínám full icon. Já o tom mluvil a ono se stalo. No nic, tak co je neužitečné, blbé, tupé, pitomé a oko. A nepotřebujeme to vůbec. Nějaký zuby nás vůbec nezajímají, to je zbytečný, blbý, divný, naprd. Full Iker, super. Myslím, že máme konečně dost místa na to, abychom crawler meat, už ani nemůžeme mluvit, jak je pozdě. Je pár minut, hodin, sekund, týdnu, měsíců. Plácám kraviny, přestanu plácat kraviny, vyhodím zbytečný blbosti a budeme... Jeden bronz, no tak to musíte uznat. To je velice hodnotná komodita. To dám do aukce. Dobře, myslím, že... Jo, ještě to úplně nepotřebuju. To docela dost velký hnůj, ale myslím, že zbytek by se mohl ještě hodit. Jo. Jak se ukázalo, tak tady ti pánové jsou další vodítko ke zdroji velké na oko nákazy. Naštěstí za 15 bronzu, tak to si možná nechám výjimečně. A potřebuju Corrupt to Master Key. Pak ještě nám to bude mít quest speciální, který zatím nemám. Co? Jo, tak to od tebe fakt nechci. Broken Horn... Fakt nechci. Fakt ne. Prosím tě, trošku pomalej, co zpomal. V klidu si vychutnej tu... Vile Grell. Chvíli. Ty taky zpomal, jsi nějaký hrozně... Znervovaný, to je super slovo, mě bych ho víc používal. Corruption Master Key. Oh.
jako nemám. To vám nežeru. To vám nepapám. To vám nepapám, to vám těžce nepapám. A dobrý. A jo, vlastně já musím... Já jsem malý inteligentní chlapec. Já musím dělat takhle. Fikaně, já tady ještě fikaně schovaný bronzovej naleziště. Skloňování moje je velice správné, velice logické. Dobře, není ani jedno. Musím natáčet v 40 něco, takže... Máme tak 10 minut zase, máme tak 10 minut uplynulých. To je hrozný, jak ten čas utíká. Prostě někdy si řeknu, já nevím, můžu natáčet, tak na nejvíc 5 minut a pak se dívám na video a plácám o 5 minutách a ono už je 20. Já říkám 30 minut a je to hodina. Ano, i to se stalo. Myslím, že to bylo u nějakýho Gorkyho, mám pocit. Jak je taková hra prostě Gorky. To je... Člověk by vůbec neřekl, že se do toho jde tak strašně zažrat. Ale samozřejmě pokud někdo takovej maniakální blázen jako já do takových her, tak se do toho zažrat dokáže, chytne ho to a dlouhou dobu nepustí. Tady je hodně nalezišť. Tak se to přiblížit, abychom měli lepší rozhled, rozchod. Roznož a všecko. Mě netrefíš. Máš. Si vemu. Občas se nevyplatí dávat šít. Občas se to fakt hodně nevyplatí. A občas se to prostě jenom nedoporučuje. Jsem měl dát shift. Zrovna. Mi to ulehčilo práci. Získal bych pár vteřin navíc. Pár hodnotných vteřin, které bych mohl jinak ztratit na boji s těmito blázny. Dobře, teď jsem dal shift a jo, hezký. Tak. Noken, kolik ještě mám? Ještě jeden musím osvobodit. Jedno zvíře. Abych měl zvíže, ještě jedno zvíže musím osvobodit. Abych měl dokončený quest MZ. Co? Ne, máš jenom blbé oko za 15 bronzu, to už jednou mám. A rozmyslel jsem si to, nechci, jo. Je bezcenné, hnusné, blbé. Nelíbí se mi jeho design. Ani ikonka, nic. Prostě čisté zlo. Oko. Tak by se měl jmenovat nějaký boss. Oko. Přesně takhle, ne prostě aj, prostě oko. O. Asi jsem se zamyslel hluboce a vyvolal jsem toto. Tento neblahý zvuk. Omlouvám se. Tady je jakýsi mine. Vymajnujem ho. Aby na mě mohl vybafnout povzezadu a znasilnit mě. Jo, tady už nepotřebuji odemykat další zvířátka. Ale já rád to dělám, že jo. Krysám. I krysám rád odemykám, dobře. Oh, to je chlapec fakt hodnej, že nám jí zabil. Tam chuť mi něco říct do obličeje. Přímo tváří v tvář. Lukem v luk. Kloboukem v klobouk a pěstí v pěst. To bylo krásný salto. Takhle se to má dělat, Forgene. Takhle máš. Skillit. Šestka. A umři. Trapný. Já mám co říkat. Mám po 3 levely víc než on. Inventory is full. 3 nejhorší slova, jaký někdy ve WoWku potkali. Ne. Kde byl ten pásek bezcenný tady? Ne. Fuj.
ještě to se dá nějak použít rozumně. Jo, dobrý, dobrý. Fuj, hnuj. Za 6 bronzu 1, to fakt je hodně výhodný. A máme dokončenou salvu questu. Jak to obvykle dělám, naberu všecko. A pak zkásnu. Jak jinak, že? Co tak normálně dělám. Puťa grele, pojď si pro šťavnatého magázia. Co mi dáš? Něco, co stojí, jo. Nic za starou velu. Za 50 bronzu, to by se ještě mohlo aspoň hodit. No ne, tady jsou jenom ty useless. Useless. Něco. Díky, že jsi ho nagroval, mám bolest mý práce a můžu se tím pádem pohybovat dále do hradu, dále do jeskyně, dále přes nic. A už zase tu jsou ty dva. Aby ne, že jo, když jsem tam byl nějakých 10-20 minut. Kdyby se nespawnili, byl bych velice zklamán. Byl bych přímo nasštván. Dobře, zavijem je oba. Nelíbí se mi jejich obličeje. Nelíbí se mi, jak na mě koukají. Tak nějak jako... Chci tě zabít rychle, pak chci sníst. Pohled fakt nemáme. Shift, prosím. Děkuji. Bum, takhle se to má dělat. Ušetřím asi 5 vteřin. Kolik máme bronzu vůbec? Ještě nemáme 20 rafstonu a 20 kuprů máme, ale 20 rafstonu ještě ne. Poněvadž mám takové pravidlo, když mám aspoň stack, tak začnu vyrábět ve velkém. A to ať už buď lektvary, nebo ty zlo... Nemám tě rád. Dobře, byl tam první. Ale já to chtěl víc! Já to chtěl víc, sakra! Tak, no, neříkej mi, že máš cooldown. Cooldown, to je neznámé slovo, to nesmíš ani vyslovit. To je zlo prostě, to je... Jako tato placatá textura, to je prostě z... Už? Ještě ne. Má vůbec cooldown, vůbec ne. 2 minuty. Já už chci mít 20. level. A mám to. Mají vůbec Wargaini za mount? Už jsem mu to. Jsem za Wargaini nikdy nehrál tak dlouho, já jsem vždycky jak nějakou lehouci zkusil. Vlastně poprvé jsem se s Worgenama dostal z toho města, že jo? Znamená, že já nevím, co oni mají za manta. Doufám, že bude pěkný. To bude aspoň něco tak úžasného, jako je můj kostlivý koníček. No tak, co si vememe? Řekl bych, že to je úplně jasné, asi to, co má nejvíc. Takže to dáme tak. Juchej. Co mi doporučíš? -1 intelekt. To nepřežiju. Já tak potřebuju intelekt. Dobře, teď tu vyházet úplně všechno, co nepotřebuju, takže prakticky snad úplně všechno. Mimo. Pár věcí. Malachit. Ještě si to přeskupím. Malachit. Tohle, pak nechci úplně vyhodit tohle, nechci vyhodit tohle, to chci vyhodit hodně, chci vyhodit hodně, co ještě tady, jo, ty Ravstony, musím taky, a Dead Barnacle, se taky prodáme, agility stamina, čisto, au, hohoj, máme krásný komplet, slušivé. Velice slušivé, teď jdeme vyhledat obchodníka, aby si koupil naše bezcenný hnůj. Nazdar.
opravíš nám všechny věci za 5 bronzů. Výhodná nabídka, kdo by to nekoupil? Všecko useless jak jinak. Že jo? Dobře, něco málo je dobrý. Uznám. Koupíme si. Ale jo. Vidíte to? Já vždycky si nezapamatuju, kde to má ty... Prej souba. To ti kašlu. Tak. Prodat. Plus jedna intelekt. Fakt nepotřebuju. Nejsem. Nebo kdo to používá. No. My si ještě jeden questík. Že bychom mohli docela dobře... extinguish the final flame of Basnal Aran. Jména elfský opravdu občas jsou na zlámání jazyka. Fakt je někdy problém vyslovit, jako zkuste si to jako Bashal Aran. Dobře, teď se mi to výjimečně povedlo, že jsem právě vyčerpal celý svůj celoroční skill. Budu muset další rok čekat, než to budu schopen vyslovit. No a my se prodáváme další nudné cestě na místo, který je tak úžasný, že až to není hezké. Kolik se to vůbec dostaneme? 875, takže obvyklý standard tady, v tomtohle. Mně nakonec nevadí, že jsem přeskočil tolik quest. Jsem nehorázně ne, ale jsem lehoučce. Lehoučce asi o 3 levely. Lehoučce na expert. Lucerna. A to je celý, co řeknu v tady té touhý cestě. Než narazím na... další... elfku na... Je to... Jak se tomu říká, sakra, se nikdy nepamatuju. Pardon. Spletím si vás s někým, vypadáte velice zajímavě. A tak jsem vás trošku... misnul. Dobře, tady to je vlastně... Jo, to jsem tady a... mám... koho si, jak si, něco, co si, jak si udělat. To zní velice, velice logicky. OK, a mám něco sebrat? Nevypadá to. Ale možné to je, samozřejmě. Minimálně vás mám vždycky zabít, chlapci. Nebo ne úplně vždycky, ale pár. Vždycky zabít nejde. Ahoj dámo, rád bych si vzal vaše peníze. Tiger's Eye Rough Stone, bronz, nebo Cooper Ore, no, není úplně bronz, to je měď. Co víc si přát, než tyto, těchto několik věcí. Teďka skočíme dolů, a jo, tady bude ten nechutně divný, nebo ne nechutně divný, ale nechutně nepříjemný quest, kdy musíme sbírat od zvířat jakési komponenty, takhle bych tomu asi říkal, a z medvěda například nějakou kůži, a nevím co, z jelena něco ještě, a prostě musíme sbírat nějaké věci od zvířat, jejich části, jejich těl, nějaké takové jako kůže, nebo kopítka, nebo nějaké takovéto věci. A máme to vždycky udělat bez toho, abychom zabili to zvíře. Takže je to takovej hodně jako... hodně nepříjemný quest pro mě. Protože minimálně tady na to vůbec nejsem zvyklý. Já jsem prostě zvyklý na tohle. Bum, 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 mrtvej, nezájem, umřel si mou rukou, já tě zabil, já tě vylutoval. Zbytek
je absolutně nezajímavý. Zbytek vlastně žádný není, protože jsem všechno vyjmenoval. No, je mrtvej. Nějakých 10 vteřin to trvalo. Dlouhý boj. Vedl jsi dobře. Ale krátce. A tu budu... Tu nebudu zabíjet, ale budu jí... Co si... Dělat. Nevím už přesně co, ale budu si nějak interagovat. Abych se vyjádřil upřesně. Já jsem v minulém díle říkal, že jsem se poprvé dostal z města. Není to úplně pravda, poprvé to bych asi nevěděl některý z těch věcí, který vím. Úplně poprvé to samozřejmě nebylo. Bylo to podruhý. Protože mám... víc postav, že jo, a tak jsem s některýma postavama byl lehoučce napřed, protože jsem se nudil a nemohli jsme jít dungy s kámošema, tak jsem expil trošičku. Som expil. Teď ten 90. let. Ale myslím, že expení na 90 musí být opravdu zážitek. Já můžu jen na 80 a typu, že i tak to nedám. No dobře, ten byl tvůj, to ti uznávám. A tenhle je můj. Nevím, proč jsem si dal trojku, sakra. Teď budu mít cooldown na to, až to bude hezké. Myslím si rád, asi se rád zaběhám si kůj, nebo co. Jakou jinou úchylku mám. Kolik jsou ty boty? Boty. Jedno stříbro, dobrý, ty si nechám, ty nejsou useless, to není oko. Budeme teď rozdělovat věci na to, co je oko a co ne, dobře, ne. Není oko. Já jdem nějak dlouho už, ne? Ne, překopivě na to. Tím, že jsem si myší zmačknul nějaké nechtěné tlačítko, takže možná teďka se něco bude dít, ale já nevím o tom, že by se něco dělo. Když jsem akorát mačkal nějaký spell, který mám třeba hidovaný na tom tlačítko. Přesně už co to bylo. Ahoj, co takhle zvýšit na tebe damage? Mně se to zdá dobrý nápad. A. Cursed Highborn, to znamená, že musím zabít vás, dámy. Takový hodný, zabijím dámy, to je pravdu. Zlosin v této době. Akorát na čas. Na ranní zabíječku. Že není ranní, je trošku pozdějč než ráno. Tak, akorát jeden Highborn a já to vidím. No tak, to nechci, tebe chci. Chci hodně. A ani nevíš, jak moc. Chci zabít. Tak. Super. Panebože, toto video už má dokonce 30 minut. To je hrozný, to nepřežiju. No ať já vždycky chci udělat aspoň level. Talenty. A Dungeon Finder. Takže bychom už tady do postavu mohli chodit dungeony, no proč nechodit, že jo? Post haste, Neroscape. Ach jo, jakže to bylo? Tohle se mi zdá jako nejlepší. Pet, nebo jako nejoblíbenější. Tank, tank. Tank damage, damage. Jo. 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 Ještě tu něco je. Extinguish the
final blame of Bashar Aran. To mám jako udělat kde? To mi neříkejte, že mi... Jo, dobrý, tady. Že mi prostě dáte quest. Pak řeknete, najdi si, kde ten quest. O, vy nepříjemné negery. Vy nepříjemné potvůrky. Dobře, ty nejsi potvůrka, ty jsi... Highborn. Ne, myslím. Ne, jenom Highborn. Jenom Highborn, dobře. Rád bych cestoval do Lordanelu. Tak odcestujem do Lordanelu, protože můžem. Jibou za to. Myslím, že to tam bylo možná ještě někdy jinde, tady ty možnosti cestování, ale já jsem byl tak chytrý a nevyužíval je, takže. Však to znáte. On Blizzard myslí na lecos. Je na to, že někoho prostě nemusí bavit chodit dlouhé cesty. Absolutně pro nic za nic. Jo. Jo. Tak, díky za svezení. Ani si nevemeš dýško, OK, nechám si ho sám pro sebe. Opět jdeme odevzat quest. Zvládli jsme něco? Zvládli. Nějak hodně lidí. Uklidněte se lidi, na každýho se dostane. Ale někoho se taky vykašlu, protože mi nedává quest. Jo, to je ten týpek, který po nás chce, abychom našli jinýho týpka. A my ho najdeme a... něco uděláme, nepamatuju si přesně co. No dámy a pánové, to je konec tohoto videa. Doufám, že se vám líbilo, pokud ano, okomentujte, olejkujte. Dejte našemu kanálu odběr, pokud se obzvlášť líbilo. A já se s vámi tímto loučím.